Michal, vítám vás u 7. dílu tady ze Timelapsu, je to teda za tobou souřadnicový resty, tak no, my tady zase pár připravených na papíře, pomáčku se blížíme ke konci s tím papírem, tak jo, čas si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 23. června, teďka 10:45 večer, tak čili stopky běží a já se to ještě tak můžu jít připravit. Jak za kamerou jsem si uklidil věci, až tady na nametag, ten se ještě tady odnesl, na ten jsem zapomněl. A před natáčením jsem si uklidil věci, co jsme v minulým díle byli v tom... Jak se to jmenuje? No však víte, co chci říct. Tom... Druhá je. No prostě v tom Woodland Mansion. Krásně, to nemůžu ani vzpomenout. Takže máme další nametag, takže už tady máme dva nametagy, to je slušné. Tak jo. No, čili já se můžu jít připravit si věci a můžeme se tam vydat. Tak jo, takže... No, já se rozdělám papír a narazím do torčky, vážně. Tak jo, takže... Tam tady vydáme, uvidím ještě jakou zvolím hudbu do pozadí. Pravděpodobně už mám nápad, co by tam mohlo být, ale uvidím. Ještě jak se rozmyslím, to vždycky stejně rozmyslím až při timelapsu. Tak, takže budu potřebovat určitě... No, teoreticky vlastně sem chodit nemusím. Opatrovejš jsem to zase spletl. Opatrovejš a tady si vzít. Určitě. Ale tady dokonce máme i tyčky, dobře, že jsme máme tady takhle stah tyček. Vezmeme si jeden krafťák, dvě truhly. A přihodíme tu loď. Dobře. Vezmu si určitě nějaký dřevo. Prost tak. Já jsem mi tady byl venku prší. Podle titulku tam nic není, ale plně venku prší si myslím. Teďka zjistíme. No a neprší, tak to jsem to slyšel, takový to šumění. To fontána by přece nemohla, ne? Nikdy takhle nešuměla. Tak jo, takže... No. Čili já to teda asi nemusím... Dio okecávat. To? Jo, je tam nějaká tma v tom rohu, dobré. Čili já to asi musím dio okecávat a... Můžeme se tam jít asi portnout. Tak jo, takže... Je to na souřadnicích. No, relativně blízko. Gorona. -755, no blízko, ale stolik ne, 5000 bloků, no, Y je 46 a Z je, to je to nejdál, 5327, takže si můžete porovnat, tady máte souřadnice, kde jsem, tady máte souřadnice, kam půjdem. What? Aha, počkat, co, no to jsem. Počkat. Jako what the fuck, jako počkej, říkává, že fakt nevím, ale kde jsem. What? Počkej, jako teďka jsem ale vážně hodně zmatý, teďka kde to jsem, tyhle, tady jsou netherbrky. No jako můžeme ještě tak tady otočkovat, ale já se musím potom pohledat, kde to jsem, ty vole. Já vůbec nevím. Hej kámo, kde se to nacházím? What the fuck? Tak teď jsem tady jako hodně zmatený. Já si tady vykopu a pak to musím jít tyhle mrknout, kde to jsem. Já vůbec nevím. Ale vůbec nevím jako. Teďka jsem... Teďka mě ty nedrbliky tak zmátly. No a pak samozřejmě to až tak zapnu timelapse, až se mrknu, kde jsem. Tady to si vykopu, to tady tak ještě bude s komentářem a pak zapnu timelapse. Dobře. Měli něco? Jo, odsud jsme vlastně přišli, co? Kam tady to železo? No. Aha! Já už vím, kde jsem v mojí základě vesa. A to byl tenkrát velký projekt.
OK, tak dobrý, tak už vím, kde jsem, dobře. OK, lidi, takže já si odškrtnu tady ty souřadnice, ať na to nezapomenu. Zapnu timelapse, vy si užijte hudbu, užijte si timelapse, tak souřadnice mám odškrtlý. Tak jo, no a o timelapse se uslyšíme, jako vždycky, tak jo, čili za momentík.
Tak jo lidi, jsme zpátky. Timelapse trval nějakých 38 minut, takže... No, dneska to bylo takový kratší, ale prošli jsme to vlastně všechno a... No, ještě jsme se ke konci znovu připomněli, co jsem postavil pod... Na, to jsem postavil za dílo pod, pro, pod názvem Základna v lese. Jo, klasický lese, teď si přesně nejsem jistý, jak se to jmenuje, myslím, že jenom Základna v lese. No. A jako musím říct, že jsem se... Se mi to fakt líbí, jako jsem se to fakt povedlo. Tak jo, takže já tady dám přepála, že co jsme vytěžili, že natěžili jsme jeden, druhý, třetí a jeden kousek železa. 300 a jedno železo jsme vytěžili. Tohle to docela krásně nastakuje. Tak a ještě to zlato tam přihodíme. Tak, takže to se nám krásně pálí, tady to už je tady z minula. Máme ty houby, dobře. Ono to se rozstřídí samo všechno, dobrý. Kaš, já jsem tady ještě nějaký železo z toho koukám, ale to nevadí. Ono se to samo rozstřídí potom do těch pecí, tak jo. No a ještě odneseme ten zbytek do toho. Ale ani jsme si koukám, tu truhu nemuseli brát, že jsme taky nepotřebovali, no. Konec tam ještě dva taky torči zůstali. Tak, no, no, bylo to dneska takový menší tam bylo. Byl ten jeskyní komplex, tak ale co, kdo to mohl vědět, tak jako, kdo to mohl tušit, že to bude takhle malý. Kdo mám ty truhly, sakra? Krafták jsem tam uklidil? A jo, truhly taky 13, to si pamatuju, tam je to číslo 13. Dobrý, už jsem nějaký zmatený. Uvidím, že už je půl 12. večer. No, spíš už v noci by se dalo říct. Je to jako dáme do staku, zbytek vyhodíme. Tak jo, jdeme o patro níž, tam vyhodíme té... ty ostatní věci, které nemusíme dát na přepálení, než to znamená redstone přes tak. Lapisu máme celkem dost. No. Dva staky a jeden. Dobře, tady máme koubloky, takže tady už je taky plno třetí, dobře. Třetí šup, celý dva staky koubloků. Sám do inventáře perly, koukám, jsem měl ještě stak perel, proto jsem měl furt plno. Dobře, ještě tady máme stak redstone dokonce. Šup. A uhlí. A když to vlastně musím udělat bloky, já těch bloků už mám hodně, já tam stíhám ani pálit už. To je na tom to nejhorší, že já to ani nechtěvám pálit. Kolik toho mám, toho uhlí. No to chtěl, jo, ještě opatrovejš a tam uklidit ty šutry, ten stack. Dobrý, ještě se to sem něco vejde. Tak já na to uhlí nestíhám, tyjo. Pálí to, to hrozně dlouho vydrží, takže přemýšlím co s tím, ty vadě. A nic. Dáme to dneska už ukončit. A nemusí to být zase tak dlouhý taky. Nemusí to mít hodinu ten timelapse. To co jsem chtěl, to jsem splnil, to jsem tam prošel, takže říkám někdy ještě dá půjdeme do toho opuštěného dolu, co jsme tam našli. Nebo myslím docela nízko, takže aby v něm klidně mohli být aj nějaký dia. No, takže, jo, dobré, že jsme se možná mohli vyspánout, to je jedno, když tak vyspím třeba za kameru. Třeba musím ještě tak ty základně vlastně poupravit tam, tak jsem znal, že možná mi tam chybí ty bloky tři, takže, no co, to je jedno. Konec, já jsem vlastně ty bloky měl u sebe, já jsem vůbec to tomu mohl udělat rovnou, no to je jedno, jak udělám teďka ještě. No, tak jo lidi, tak já to tady ještě ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit. Rád si vaše nocení přečtu, říkám, dneska to tady nebylo tak dlouhý, ale no co, nemusí být každý souřadnicový rest hodinový. Tak jo, no a to se dá někdy u dalšího dílu tady z nekonečné série zatím. Ahoj.